Čus, děcka. Popravdě řečeno, dnešní téma bude spíš vysvětlující in the family, OK, protože často se nám v poslední době ozývají lidičky, kteří jakože nechápou, proč neakceptujeme multi a já nemám úplně opět na to všechno vysvětlovat pořád dokola, takže budu posílat odkaz na tohle video. Jdeme na to. My jdeme za medvědem zvedat váhy, bereme se ho roštěky, co protáhnou se rány. Sečel jsem, že nemůžeš, tak dávej ještě 10. A jestli žerej celý, vole, tak si zůstaň v lese. Moje velmi zkrácená odpověď by byla asi něco jako... Už jste někdy poslali děcka do školy, kde nebyl žádný učitel? Jako taková, konceptuálně. A ti zajišťuje vstup do prostoru. Nikoli trenéra jako službu, OK? Chápu, že u nějakých rychlokvašných gymů ti to může pomoct snížit náklady atr. A nicméně sport jako koncentrovaný pohyb je něco, co standardní člověče, který se v tom jakoby nevzdělává kontinuálně, který v tom nemá tu kariéru a spol, a nemůže znát prostě do hloubky. Jasně, všichni si myslíme, že umíme běhat, proto každýho, kdo chce hubnout, vole, první napadne, že by měl běhat. A proto naprosto všichni tyhle lidi potom končí s bolavýma kolenama, protože my ani neumíme běhat. Jo, vy z videjka ohledně toho sezení, kde jsem vlastně vysvětloval, že hned ve chvíli, kdy děcko na základní škole v tom nízkém věku začneme posazovat na židličku na několik hodin denně, začínáme ztrácet přirozenou schopnost pracovat se svým tělem, tak u toho sportu, u toho fitness je to úplně to samé. Představa, že já vlezu, pípnu si a vlezu do nějaký průleskárny ve výsledku a sám budu vědět, co tam dělat a nějak to tam pošéfím, udělám pro sebe něco a jdu do hejzlu je ptákovina, protože prostě já si tam spíš můžu ubližovat, než reálně tomu tělu pomáhat, když nevím, co mám dělat. Je to jako, kdybych věděl, že mám slepý střevo, a tak si ho odoperuju sám. Vím, že mě bolí záda a pípnu si a jdu tam s tím něco sám dělat. Je to úplně to samý, jo? A máme tady prostě desítky a desítky lidí, vole, který bohužel začínali dost podobně a po několika ztracených měsících až letech v klasickém mainstreamovém fitko přišli sem, aby my jsme za pár měsíců dali prostě dohromady mnohonásobně s nás a bez jakýchkoliv mašin na spol. Jenom tím, že byli tamhle na tatamách, vole, váleli se po zemi. Takže jakože bod číslo jedna za mě, vole, ohledně prostě tý vstup do prostoru gymu nic neznamená. Jo, poslat děcko do školy, kde není žádný učitel, ti z něho malýho genia neudělá. Jo, prostě jít do nemocnice, kde není žádný doktor, vole, ti zdraví nepřivede. Rozumíme se, co tím chci říct. Asi by zároveň nemělo nikoho překvapovat i zamyšlení se nad tím, jaký podnik přijímá. A když jako jakákoliv organizace, firma, SROčko, beru mu. Je to především známka toho wannabe slevomat, OK? Když je tvoje konkurence na slevomatu, můžeš si tleskat, protože v tu chvíli víš, že za chvilku budeš bez konkurence. Jakmile minimálně z mýho úhlu hlediska pohledu, nějaký podnik tu má, nejenom, že za prvý jde pod svoji cenu, k čemu se ještě dostanem, ale za druhý je to prostě ukázka toho, že se snaží lákat strašné množství lidí. A kde je kvantita, není kvalita, protože kdyby tam byla kvalita, nepotřebují tu kvantitu. A jakmile tam pustí kvantitu, kvalita se tam nedokáže vecpat. To nejsou spojený nádoby, a to je prostě antonymum, OK? A vlastně dva konce jedné přímky. A zase jsme zpátky u toho. Ve chvíli, kdy já vezmu jakýhokoliv fufňára z ulice, prostě, který si může jenom pípnout, mám, ano, možná narváno, ale z hlediska toho, co tam jde, z hlediska toho človíčka, toho klienta, toho svěřence, toho zákazníka, to je jedno, jak to nazvem, tak to taky není úplně dobrý. Jo, protože zase, co to znamená? Když chodí hodně lidí, a já už jsem to dával do několika instagramových reelů, koukněte na náš Instač, jsou to ty poslední reelsy,
co mají ty stovky srdíček, což byly naše nejkvalitnější zatím reelsy. A tak když tam chodí prostě velké množství lidí do malého prostoru. Samozřejmě vydejchaný vzduch. Kvalita vnitřního ovzduší je asi to nejdůležitější, co chceš hrotit ever, protože ty tam prostě ve vydejchaném vzduchu ti nefunguje mozek, ve vydejchaném vzduchu ti nefunguje tělo. Jo? Když máš kvalitně větraný prostor, to neznamená vole klimatizaci, když máš kvalitně větraný prostor, tak nejenom, že se ti zvedají fyzický výkony, zvedá se ti nálada, zvedá se ti psychický výkon, ale zároveň tam není problém, zvlášť teďka v tomhle tom počasí v poslední době důležitý, viry, bakterie, prašnost, roztoči a podobné záležitosti. Jo? Což taky není úplně jako malá záležitost. My tady máme okna podél, za váma taky, vole, tří stran celého gymu, jo? A byl to jeden z parametrů, podle kterých jsme to vybírali. A zároveň tady to ovzduší ještě hrotíme normálně filtrem, jo? Jako čističkou vzduchu. Podnik, který ti bere předpokládám, že otevírá okna jenom, když tam někdo něco vyleje těkavýho. Jo, takže i ta, nejenom teda kvalita vzduchu, ale i ty rýmičky, vole, chřipčičky a podobně. Jo, taky důležitá věc. Neefektivita tréninku. Mě na těchto z těch velmi často obsazovaných open gymech hodně vadily věci typu musím čekat, než moje konkrétní váha u jednoručních činek bude volná, než si Boris dojede sérii. V případě, že už nečekám na lavičku, protože všichni chtějí pumpovat vršek prostě, nezávisle na tom, co je za den v týdnu a podobně. Musím čekat na dřepovací klec, protože v ní nějaký Boris jede bicepsový zdvihy s velkou činkou, vole. Nebo musím se prosmíknout kolem nějakého blbečka, abych se dostal ke svým vole pomůckám, protože chlapec prostě cvičí v uličce, protože se taky jinam nevešel, protože ve večerním prime timeu je prostě nabito hlava na hlavě, kdy ve chvíli, kdy já mám mít nějaký maximálky a jsem takhle daleko se svojí činkou od holčiny, co si tam teďka protahuje ty vole hamstringy ve funkční zóně, vole, což je většinou akorát nějaký neobsazený kout, a já tam mám jít maximální mrtvý tahy a celou dobu se strachovat, jestli nepřerazím ty vole minimálně aspoň ruku, nohu, ksicht, vole, něco podobný. Ta kvalita toho tréninku jde do hajzlu. Já něco, co zvládnu v prostornějším gymu, v prostoru, který celý gym je tohle, co funkční zóna prostě, a něco, co zvládnu prostě s dostatečným prostorem, a tak já to zvládnu za 45 minut. Když na něco musím pořád čekat, nějaký kompromisy a spol, snižuju kvalitu svého tréninku, efektivitu svého tréninku, ještě mi trvá díl. Jo? Nemluvím teda o tom, že si pravděpodobně čuchnu nějaký ještě rýmičky, když bychom se vrátili sem dle, nebo mi to šlo hůř. Jo, a proto tam mají všichni ty sluchátka, vole, pro jistotu, aby se aspoň trošku odštítili od těch davů tam všude kolem, vole, a byli ve svým malým mikrotréninkovém vesmíru, a o to snáš ti potom někdo něco hodí na záda, protože nevíš ty, vole, že 3 cm za tebou se snaží někdo mrtvolovat maximálky. Řekl jsem zprostý slovíčko, nebo ještě ne? Já doufám, že ne, snažím se být slušnej. Opotřebení prostoru. To máme další věc, jakmile ti prostě lidi lizou na do baráku, tak se tam prostě točí se jich tam strašně moc a nikdo nemá úplně úctu, vole, nejenom k nářadí, jo, ale prostě už si byl někdy na hajzlech, víte, kam tím mířím, v nějakým takovýmhle jako gymu, kam drtivá většina lidí leze prostě jenom přes protože je finančně dostupná. To nechceš. Když se nad tím zamyslíš, ta není pro společenská služba, pro tebe jako pro vlastníka někoho, kdo by chtěl uplatnit. Je to vlastně možnost sezbírat sportovní zbytky v místech, kde nic jiného než ty zbytky od začátku nejsou, protože kdyby byly kvalitní, nemusí být. Víš, jak to myslím? A to nám souvisí s tou ekonomickou otázkou pro vlastně poskytovat jako pro gym jako takovej. Protože, já nevím, jestli jste někdo zkoumali systém můžky, ale pokud to neberu z pozice zaměstnavatele a beru to z pozice vlastně toho gymu, samozřejmě, že jsme tuhle otázku nějakým způsobem zjišťovali, no tak
nemá, minimálně v době tvorby tohoto videa, jednotný systém spolupráce s tělocvičnama nebo jakýmakoliv jinýma institucema, protože do toho padají nějaký sauny a volnočasový parky a takovýhle věci. Totiž, co si vyhandluješ, si vyhandluješ. Ty můžeš mít vstup bez nastavený klidně na stopáďo, jo? Ať jsme v nějaký, řekněme, střední cenový. Jednorázový vstup, stopáďo. Myslím, jako na Prahu, myslím, jako obecně. No a ti řekne, hele, nedáme ti víc jak 40. Jdeš do toho? Jedeš do toho? Jo, protože zase, jako poskytovatel těch služeb, nebo toho prostoru, těch průlezek a podobně. Ty máš náklady teplo, elektřina, voda, protože se tam lidi mejou, že jo. Nějaká ta sanace, prostě jako opotřebení toho prostoru, těch pomůcek, protože když máš ranec mašin, který všude mají prostě molitany, lanka, kladky a spol, tak to musíš často opravovat, protože samozřejmě je to předimenzovaně zbytečně složitý, takže se vždycky něco rozbije. Ze 40 kaček to nepokryješ, a tak potřebuješ, aby tam leželo buď to mnohonásobně víc než 40 kaček, nebo abys těch 40 kaček měl fakt hodně krát. Jo, a v tu chvíli zase, jo, když potřebuješ v prime timeu, aby si nájem jsme do toho nepočítali, aby jsi poplatil i nájem a všechny tyhle si provozní náklady, spočítáš si, že musíš za den vydělat 8 tisíc, pokud funguješ 24/7. No, takže to máme na 40 kaček 200 lidí za den. Nepředpokládám, že mezi 11. a 2. hodinou se ti jich tam otočí stejný počet. To znamená, že v prime timeu jich tam musíš mít během hodiny minimálně 50. To je pak jasný, ty vole, že nikdo z nich nemá ani 2 metry čtvereční na cvičení. Když bych to chtěl nějakým způsobem shrnout, minimálně tuhle část, tak i když se vlastníkovi jeví jako výhodná záležitost, pokud ti to strhávají z výplaty, je to napováženou, protože tam, kde berou, pravděpodobně nikdy nemáš prostě minimálně z mýho úhlu hlediska pohledu dostatečnou kvalitu těch služeb. Protože buď tam ty služby vůbec nemáš, máš tam fakt jenom ten vstup, vole, do průleskárny, kde děcka ve škole bez učitele, vole, stejně pravděpodobně nebudeš vědět, co dělat, nebo si málo něco málo načteš na internetu a budeš to dělat blbě, a nebo ještě hůř, ale budeš si myslet prostě, že všechno víš nejlíp. Já jsem u fochu, to jsem nechtěl počítat, ty vole, jsem starý, až to není hezký. 12 let touhle s tou dobou už, 12 let a furt se nepovažuju, ty vole, za někoho, kdo ví všechno. Naopak, ty vole, čím dál se dostávám z hlediska anatomie, kineziologie, teďka čerstvě teda biomechaniky a podobně, tím víc si myslím, že míň vím, vole, a tak dál, ale prostě i přes tohle to všechno se nepovažuji za někoho, kdo to zvládá, a pokud ty jako, řekněme, kancelářský, nějaký průměrný vzorek, poloajťák, poloadministrativa, prostě máš představu, že se o tom, co je dřeb, dokážeš něco navzdělat ze 3 článků a 2 instruktážních videí, z nichž jedno bylo v češtině. Sorry, jako. Jo, jakože. Takže nevím, nejsem si jistý, jestli je to pro tebe výhodný z hlediska sportu. Z hlediska wellness? Pravděpodobně. Pokud nalezeš do nějakých kádí, ve kterých už před tebou bylo 7 lidí a oni mezi tím nevypouštějí, aby se jim to vyplatilo, a nebo pokud nejseš v klasicky přervaný sauně s lidma, se kterýma tam fakt by nechceš, natěsno ještě víc, než se svojí mladou v posteli. Jo, prostě. Ale proč? Takže jako nemůžu tvrdit, že z hlediska vlastníka tým to vnímám jako výhodu, pokud nedokážeš chodit mimo prime time, aby se ti to fakt jako vyplatilo, což by nám ale dávalo prostě zrovna u těch HPPčkařů fakt jako minoritu, hodně home officeři pravděpodobně, jo? Protože v prime timech před standardní fachou po standardní faše to fakt nemá smysl. Z hlediska zaměstnavatele, jo, hele, dáváš svým lidem nějaký velice levný bonus, protože to, že se odvádí něco, ty to svým zaměstnancům dáš, oni si připadají jako velký sportsmani díky tomu, že tu mají, a pak zjistíš, ty, že jim strháváš 15 až 2,5 prostě z výplaty, aby oni dvakrát za ten měsíc šli do fitka, což by je reálně stálo 300.
chápu, problém tvýho zaměstnance, nikoli tebe jako zaměstnavatele, nicméně pokud jako zaměstnavatel máš alespoň nějakou částečnou starostlivost zaměstnance, lepší mu ty prachy dát ve 13. platu, bude tě mít radši? Například. A nebo prostě mu zařídit ne multinu, ale nějaký korporátní vstup prostě do nějakého podobného gymu prostě a hej, firmní skupinovka, čus. Už jsme to taky měli. A bylo to pořád organizačně jednodušší i finančně zajímavější, než program. No a pak tady máme z hlediska teda poskytovatele, z hlediska nás a tam já myslím, že už jsem to víceméně jako nastřelil, jak my to tady vidíme a asi by lidem pravděpodobně už touhle dobou mohlo dojít, my prostě nebereme, neakceptujeme, nemáme, děkujeme, jednoduchý důvody, nemáme open gym, to znamená, že nám se do gymu prostě nikdo z ulice nedostane, ok, protože jednoduše za to, my tady lidi učíme ten pohyb, my tady lidi učíme, jak s těma váhama, my tady s těma lidma pracujeme tak, aby to všechno bylo OK z hlediska těla a aby to mělo nějaký konkrétní výsledky. To znamená, že naprosto vždycky, když sem vlezeš, na tebe někdo, kdo tomu rozumí, kouká. Rozumíme si, máš nějakého mentora, který tě vede k tomu tvýmu tělu, k tomu správnému pohybu a tr. To pozlátko kolem, což jsou prostě pomůcky a prostor, je fajn. Ale není to nezbytný. Vždycky tam potřebuješ mít toho mentora, toho trenéra. Protože, jak jsme si říkali, prostě nejde o to, aby tady bylo prostě narváno a bylo tady prostě tisíc lidí a někdo se tady v chillzóně šťural prostě v nose, jenom aby pohlídal, že tady lidi prostě nedělají bordel a tím to haslo. To není prostě starost o ty svěřence, OK? To, jako, když ti někdo vleze do gymu, není to zákazník. Jo, není to člověk, co si přišel pro plechovku pepsiny, vole, a zase odchází. Jo, není to klient jako takovej, vole, protože prostě není to člověk, který tě zajímá ve chvíli, kdy vleze do těle z těch zdí a přestává tě zajímat ve chvíli, kdy vyleze, prostě mezi jedním a druhým pípnutím. A proto máme, vole, Discord a komunikujeme s těma lidma furt. A jsou ty sobotní akce a podobné takoviny. To je jedno, jo, prostě je to svěřenec, ty máš zájem o toho člověka, o jeho well-being, o jeho tělo, o jeho posun v rámci celého toho jeho vlastního osobního fitness. Začínáme úvodní analýzou, fotkama, vole, pokračujeme prostě nějakýma těma tréninkama a spol. Pak děláme nějakou rešerši, kontrolu, jestli se to všechno pohlo prostě správným směrem, kalibraci, to prostě nemůžeš dělat s človíčkem, který ti sem přijde v úterý a v dubnu, jak mu to prostě vyjde, na nějaký velice free spolupráci, vole, na pípnutí. A nemůžeš to dělat s človíčkem, vole, který prostě do sebe nehodlá nic investovat. Jo, zase, ve chvíli, kdy chci sportovat a chci mít nějaký výsledky, a nemusí to být kompetitivní výsledky typu závodů, ale nějaký osobní výsledky typu schodit bříško, nabrat ramena, vole, a stát rovně, tak tenhle ten človíček by měl projevit jako snahu ve třech jednoduchých aspektech, jo. Za prvý, budu se snažit mimo ten game, protože životospráva, protože u lednice se odehrává mnohem víc bitev, než ty, vole, tady pod ketlem nebo něco podobného a tak dál, včetně spánku a tak podobně. Chci do sebe něco investovat, protože pokud do sebe ten človíček nevráží prachy, tak jenom ztrácí čas, snahu ušetřit, ty vole, na něčem, co je moje tělo, prostě to je demence, sorry, jako. A za třetí, jako ten sociální aspekt. Tady, jo, ano, máme v pozadí hudbu, protože reprák, ale prostě, když je nějaká skupinovka, když je nějaký hromadný vzdělávání v pohybu, tak lidi mezi sebou kecají, navzájem koukají, jak jeden dělá tohle, druhý dělá tamto, jo, probírají se nějaký témata, když někdo jede maximálku, zařve se na celý gym, že maximálka, vole, všichni udělají kurva prostor, vole, a ten, který jede tu maximálku, tam má klid, místo kolem sebe, jo, podporu, jo, rozumíme si, jo, je to úplně něco jiného prostě. Protože celý ten koncept, celý ten mindset především kolem toho je úplně brutálně jiný. A to ti nějaký šetření na sobě prostě nezařídí. Je to mindset, je to komplexní, OK? Je to stejný, jako když ty chodíš do Billy, do Kaufu, do Lidlu, to je úplně víceméně jedno.
Vždycky po slevách a kupuješ jídlo, který buď to ty vole, je prostě nejlevnější, což znamená, že to není jídlo, nebo v brutální slevě, což znamená, že zítra projde a podobně. A nebo seš ten človíček, který nemá problém udělat si ty dvou, tří týdenní prostě rešerši toho, co máš v okolí. A tadyhle si zajedeš za řezníkem, co to každý pondělí bourá, tadyhle si zajedeš za zelinářem, který to pěstuje ve středních Čechách, kousek za Prahou, tadyhle získáváš nějaký mléční produkty, vole, protože nedaleko řezníka je farma, která pěstuje kozy. Rozumíme si. Jo? Je to jiný mindset, který vede úplně jinýma směrama, kde jsou úplně jiný výsledky. A do čeho jiného chceš investovat love než do sebe? Protože tohleto určuje kvalitu tvýho života ve 100% času, který prožíváš. Rozumíme si. A tudíž šetřit na sobě, jakkoliv, za předpokladu, že to využíváš tak, jak to máš využívat, tudíž ekonomicky správně. To se vůbec nebavíme o těch lidech, co to prostě mají jenom, aby to měli. Takže šetří na sobě prostě hovadina. Jo? A nebudu tady rozebírat prostě, jak moc velká hovadina to je, protože by byl seznam volená 60 jednotlivých bodů a tak dále, tak dále, tak dále. Ani na jednorázový vstupy ti to nevíde levnějc, ani z hlediska efektivity tréninku ti to nevíde levnějc, ani z hlediska osobního zdraví ti to nevíde levnějc, ani z hlediska prožitku ti to nevíde levnějc, pokud prostě chodíš do rozkopaných prostě míst s vydýchaným vzduchem a upoceným a ošoupaným a prostě věcma. Takže nějak tak nějak. Hele, každý svýho štěstí buldozer. Tím pádem já se standardně musím říct právní formulku na závěr, že nepodporuji ani neprovokuji, pouze zmiňuji vlastní názor a samozřejmě tady nemluvíme o nějaké konkrétní věci s nějakým konkrétním logem nebo konkrétním názvem a veškerá podobnost je čistě náhodná. To mi přijde tyhle asi stejně logický, jako když u Vietnamců prodávají bongy a píšou u toho prouze pro tabák. Snad jsem to nějakým způsobem zodpověděl a začali jsme novou podcastovou řadu Primal Wellness, takže kdo poslouchá, toho to určitě bude bavit, kdo ne, doporučuji. Budeme teďka střídat i v podcastu monology, dialogy, vyloženě 10:10. Podílech, 1:1 po sériích, takže by to mělo být zase o něco živější. Gym se nám, zaťukám, nějakým způsobem docela dobře zajíždí, takže i z tohohle hlediska byste snad mohli o nás slyšet postupně líp a líp a víc a víc. A knížka venku, tyhle, ono docela hodně věcí se v poslední době pohlo, co? Když o tom takhle mluvím. Hele, like, follow, nebudu zdržovat, ať máte taky nějaký čas na sebe. Čus.